Adaptabilita lidského mozku. Ale co když vám řeknu, že to není jen o přizpůsobování se změnám, ale o aktivním formování naší budoucnosti? To zní fascinující. Můžete to trochu rozvést? Jistě. Podívejme se na to, co říká Jan Staškovič o adaptabilitě. Podle něj je to proces, při kterém se náš mozek přizpůsobuje novým podmínkám a situacím, ať už krátkodobým nebo dlouhodobým. Ale co je opravdu zajímavé, je to, že tento proces probíhá neustále, i když si to často neuvědomujeme. To je zajímavý pohled. Takže vlastně naše mozky jsou v neustálém procesu změny? Přesně tak. A co je ještě důležitější, Staškovič zdůrazňuje, že tato schopnost adaptace nám umožňuje zvládat nové prostředí, výzvy a technologie. Je to vlastně naše superschopnost pro přežití v rychle se měnícím světě. Wow, to zní opravdu důležitě. Ale jak se to projevuje v praxi? Máte nějaké konkrétní příklady? Jistě, Staškovič ve svém textu uvádí 3 klíčové oblasti, kde se adaptabilita projevuje nejvíce. První je změna prostředí. Představte si, že se stěhujete do nového města. Váš mozek musí zpracovat nové cesty, nové zvuky, nové tváře. To vše vyžaduje adaptabilitu. To dává smysl. Sama jsem se několikrát stěhovala a vždy to byl proces přizpůsobování. Přesně tak. Druhá oblast jsou kariérní výzvy. Staškovič mluví o své vlastní zkušenosti, kdy pracoval v různých pozicích od ISEC až po Procter Gamble. Každá nová role vyžadovala přizpůsobení se novým úkolům, kolegům a firemním kulturám. To je zajímavé. Takže adaptabilita není jen o velkých životních změnách, ale i o každodenních výzvách v práci? Naprosto správně. A to nás přivádí ke třetí oblasti mezilidským vztahům na pracovišti. Každý tým, každý kolega představuje jedinečnou dynamiku, které se musíme přizpůsobit. To zní jako docela výzva. Jak bychom podle vás mohli tuto adaptabilitu trénovat? Ne, Staškovič nabízí několik praktických tipů. Za prvé, začněte malými kroky. Nemusíte hned měnit celý svůj život. Stačí třeba zkusit novou cestu do práce nebo se naučit používat nový software. Za druhé, kultivujte v sobě touhu po změně. Adaptabilita začíná rozhodnutím přijmout změnu a aktivně se učit. To zní rozumně. A co třeba práce s technologiemi? To je přece oblast, která se mění neuvěřitelně rychle. Přesně tak. A to je další bod, který Staškovič zdůrazňuje. Doporučuje naučit se pracovat s umělou inteligencí a dalšími novými nástroji. Víte, že podle výzkumu bude do roku 2030 většina pracovních míst vyžadovat alespoň základní znalost práce s umělou inteligencí? Wow, to je docela šokující statistika. Takže vlastně nemáme na výběr, musíme se adaptovat. Nebo riskujeme, že zůstaneme pozadu. Ne, dá se to tak říct. Ale Staškovič to vidí pozitivně. Říká, umělá inteligence nás nenahradí. Nahradí nás ti, kteří se jí odmítnou přizpůsobit. Takže je to spíš o tom, jak můžeme tyto nové technologie využít ve svůj prospěch. To je zajímavý pohled. Ale nemyslíte, že pro některé lidi může být těžké se neustále přizpůsobovat? Zvláště pro starší generace? To je skvělá otázka. Staškovič se toho ve svém textu také dotýká. Uznává, že s věkem se naše schopnost adaptace může měnit, ale zdůrazňuje, že nikdy zcela nezmizí. Mozek starších lidí může být méně plastický, ale stále je schopen se učit a přizpůsobovat, i když možná pomalejším tempem. To je vlastně docela povzbudivé. Takže nikdy není pozdě začít trénovat svou adaptabilitu? Přesně tak. A víte co? Pojďme si to vyzkoušet na praktickém příkladu. Představte si, že jste právě nastoupili do nové práce v technologické firmě. Jaké 3 konkrétní kroky byste mohli udělat v prvním týdnu, abyste trénovali svou adaptabilitu? Zamyslete se nad tím na chvíli. To je zajímavé cvičení. Asi bych začala tím, že bych se snažila poznat co nejvíce kolegů a pochopit firemní kulturu. Pak bych se asi pustila do studia nových technologií, které firma používá, a možná bych se přihlásila na nějaký interní kurz nebo workshop. Výborně, to jsou skvělé nápady. Všimněte si, jak jste automaticky pokryla všechny 3 oblasti adaptability, o kterých jsme mluvili: mezilidské vztahy, kariérní výzvy a práci s technologiemi. To ukazuje, jak jsou tyto oblasti propojené. To je pravda. Ani jsem si to neuvědomila. Je fascinující, jak náš mozek dokáže intuitivně pracovat s těmito koncepty, když je na to upozorněn. Přesně tak.
A to je vlastně další důležitý bod, který Staškovič zdůrazňuje význam uvědomělosti v procesu adaptace. Čím více si uvědomujeme, jak se adaptujeme, tím lépe můžeme tento proces řídit a zlepšovat. To dává smysl. Ale jak si můžeme udržet tuto uvědomělost v každodenním životě? Často jsme přece zahlceni tolika podněty a povinnostmi. To je skvělá otázka. Staškovič navrhuje několik strategií. Jednou z nich je pravidelná reflexe. Můžete si třeba na konci každého dne udělat krátkou chvilku a zamyslet se, co nového jsem se dnes naučil. Jak jsem se přizpůsobil nějaké nové situaci. Tím si budujete návyk uvědomovat si svůj proces adaptace. To zní jako dobrý nápad. A co třeba nějaké konkrétní cvičení na trénink adaptability? Ne. Staškovič zmiňuje jedno zajímavé cvičení. Zkuste každý týden udělat něco nového nebo jinak. Může to být něco jednoduchého, třeba si objednat v kavárně nápoj, který jste nikdy předtím neskusili, nebo jít do práce jinou cestou. Tím trénujete svůj mozek, aby byl otevřený novým zkušenostem. To se mi líbí, to zní jako něco, co by mohl zkusit každý. Přesně tak. A teď bych rád, abyste se zamysleli nad tímto. Jak byste mohli aplikovat koncept adaptability na řešení nějakého současného globálního problému, třeba klimatické změny? Zkuste přijít s jedním konkrétním nápadem. To je těžká otázka, ale možná, co kdyby se školy zaměřily na výuku adaptabilních dovedností v kontextu environmentálních změn? Studenti by se učili, jak se přizpůsobit novým ekologickým výzvám a zároveň by rozvíjeli svou kreativitu při hledání inovativních řešení. Výborně. To je skvělý nápad. Ukazuje, jak můžeme použít koncept adaptability k řešení komplexních problémů. A všimněte si, jak jste automaticky propojila vzdělávání, inovace a environmentální otázky. To je přesně ten druh multidisciplinárního myšlení, které Staškovič zdůrazňuje jako klíčové pro budoucnost. Wow, to je fascinující. Čím více o tom mluvíme, tím více si uvědomuji, jak je adaptabilita propojená se vším, co děláme. Přesně tak. A to nás přivádí k závěrečnému bodu, který bych rád zdůraznil. Staškovič ve svém textu opakovaně zmiňuje, že adaptabilita není jen o přežití v měnícím se světě. Je to o tom, jak můžeme aktivně formovat naši budoucnost. To zní opravdu inspirativně. Jak bychom mohli tuto myšlenku aplikovat v našem každodenním životě? Ne, jedním způsobem je změnit náš pohled na výzvy a překážky. Místo toho, abychom je vnímali jako hrozby, můžeme je vidět jako příležitosti k růstu a inovaci. Každá nová situace, každý problém, kterému čelíme, je šance naučit se něco nového a posunout se vpřed. To je opravdu mocná perspektiva. Vlastně to mění celý náš přístup k životu, nemyslíte? Naprosto souhlasím. A myslím, že je to perfektní poznámka, na které můžeme zakončit naši dnešní diskusi. Adaptabilita není jen o tom, co děláme nebo jaké dovednosti máme. Je to o našem celkovém přístupu k životu, o tom, jak vnímáme změny, jak přistupujeme k výzvám a jak se díváme na svět kolem nás. Skvěle řečeno. Myslím, že jsme našim posluchačům dali spoustu podnětů k zamyšlení. Od praktických tipů, jak rozvíjet adaptabilitu, až po hlubší úvahy o tom, jak změnit náš mindset v rychle se měnícím světě. Přesně tak. A doufám, že si naši posluchači z dnešní epizody odnesou nejen nové informace, ale i inspiraci k tomu, aby se na adaptabilitu podívali jako na celoživotní cestu, která může vést k osobnímu i profesnímu růstu. Pamatujte, že každý malý krok se počítá. Ať už je to vyzkoušení nové cesty do práce, nebo odvážný krok k řešení globálních problémů, všechno to přispívá k rozvoji vaší adaptability. Ano, a nezapomeňte, že změna je jedinou konstantou v životě. Ale s správným přístupem a trochou praxe se můžeme naučit nejen ji zvládat, ale i z ní těžit. Skvěle řečeno. Tak nashledanou příště, kdy se opět ponoříme do fascinujícího světa lidského potenciálu. Tady Gen FM, kde zkoumáme nekonečné možnosti lidské mysli.